Vy jste zřejmě nepochopil závažnost celé situace. To celé je hloupý omyl. Za omyl by prokuratura nepožadovala trest smrti. Mým úkolem je najít všechny možné polehčující okolnosti. To nedokážu, když o vás nebudu vědět všechno. Já bych se chtěl naučit léčit jako vy. Vím, že mám dar. Ty to víš. Zdravil jsem sestry nohu. Na amputaci to nevypadá. Nikdy nechtějí dělat zázraky, chlapče, to lidi neodpouští. Pacient je mrtvý. Štěmt. Náš pan doktor říkal, že děti mít nemůžu. Pan doktor je vůl. Jeďte s ním k moři. Kde bych na to vzala? Děkuji. No ne, ne, no to ne, prosím vás, to ne. To sem lezete! Nikdo vás nezval! Hovorili, že jste iba podvodník a šarlatán, že vraj to písali aj v novinách. Měl byste zmizet, pane Mikulášku. A rychle. Vy už žádný práva nemáte, Mikulášku. Věř a víra tvá tě zachrání. Takhle to říkáte svým zákazníkům? To řekl Ježíš. František Pal. Jak jste se seznámili? Můžem vám ponuknout absolutní lojalitu. Nic takového není a nikdy nebylo. Nic nebylo? Nemůžu mě odsoudit za něco, co jsem neudělal. Rozhodli o vás už dávno. Umíš, ty hajzle. Velmi brzy zemřete. Naším dnešním hostem je jedna z největších filmových osobností, režisérka, která sice pochází z Polska, ale točila snad v každém koutě světa. Agnieszka Holland, autorka nového snímku Šarlatán. Dobrý den. Dobrý den. První otázka. Loni i letos jste uváděla do kin životopisné snímky, zatímco minulý rok to byl příběh velského novináře Gereta Jonese. Nyní divákům představíte život českého léčitele Jana Mikuláška. Jak rozdílné je a může být pro režiséra vyprávění skutečných lidských osudů? No je to vždy taková větší zodpovědnost, protože ten člověk, když není naživu, tak existoval a nějaká prostě stopa pravdy o něm někde ve vesmíru je. Ještě k tomu jsou, pokud to byl člověk, který žil před nedávnem, tak jsou jeho, nevím, rodina a přátelé a tyhle, kteří ho znali. Takže já v podstatě takové životopisné filmy bych dělala nerada a snažím se tomu vyhejbat. Začíná mě zajímat ta skutečná osobnost, když ona už se stává určitým způsobem vlastnosti světa a pojednávám s ní jako s hrdinou fiktivním, který je vymyšlený spisovatelem a taky scénáře, které mě zajímají, jako třeba scénář o Geretovi Jonesovi, pan Jones, anebo Šarlatán, příběh Jana Mikuláška. Oba dva scenaristi napsali tak, jako by to byla fikce v podstatě. Není to taková popisná, poučná biografie někoho, který po pořádí se všechno odehrává a která většinou taky, pokud to není nějaký zločinec, je dost hagiografická. Ale spíš taková představa o tom, jak mohl život toho člověka vypadat. Protože já si myslím, že tak doopravdy to nevíme o jiných lidech toho moc, že víme nějakou oficiálně pravdu a i když třeba najdeme nějaké jejich intimní zápisky a tak, tak to je taky tak, jak oni se chtějí prezentovat někomu světu. Nebo. Takže myslím si, že taková tvorba vyprávění spočívá v tom, aby najít nějaký úhel, z kterého je vidět nějaká hlubší pravda o člověku, nejenom o tom jedinci, ale taky všeobecně o člověku, o lidské povaze. Přece jenom Mikulášek prožil časy své největší slávy koncem 40. let minulého století. Příliš se toho o něm neví jako o člověku. Proč si myslíte, že by mu měli současní diváci dát pozornost? Proč by měli vlastně na film zajít? No já doufám, že to je prostě zajímavé. Já doufám prostě, že to jednak vypráví neobyčejný osud neobyčejného člověka, který měl neobyčejný dar,
který totiž věděl o bylinách, o přírodě a o lidském těle něco, co i obyčejný doktor neví dneska. A byl schopen lidem jako zdravotně pomáhat do takové míry, že se stal úplnou legendou a že prostě dávy se tam žitili, aby je přijal. A za ty roky působení se počítá, že měl několik milionů pacientů. A určitě aspoň části těch pacientů teda výrazně pomohl a možná i zachránil jim život. Takže to už je někdo neobyčejný, ale to, co je ještě neobyčejnější, že působil v době mezi válkama. Tam si vybudoval koncem 30. let, si v podstatě vybudoval takovou celostátní slávu a léčili se u něho jako lidé velmi slávní, umělci a intelektuálové taky, obchodníci a podnikatele. Během druhé světové války se léčilo u něho gestapo a taky vysocí činitele hitlerovské vlády. A po druhé světové válce, když normálně za kolaborací by se měl ocnout ve vězení, léčili se u něho vysocí komunisté a především prezident Antonín Zápotocký, kterému zachránil život a nohu po koncentráku a který prostě udělal takový deštník nad ním, který ho chránil před zájmem estebáku a politické police. Bohužel Zápotocký zemřel a tímto ten deštník se zavřel a dost naštvána právě estebácká banda si chtěla nějaký pomsty, chtěla prostě toho člověka, kterému se zdálo, že je prostě nedotknutelný a který žil, jako už tehdy v komunistickém Československu skoro nikdo nežil, že měl vlastní vilu a zaměstnance a chodili za ním davy a měl auto a dělal peníze a tak. To všechno bylo prostě nepřijatelné a tak udělali na něho takovou past. Ovšem, proč je to dneska zajímavé? Protože aspoň v tom pojednání, které bylo ve scénáři a které snažili jsme se s herci, s Ivanem Trojanem, s mladým Josefem Trojanem a s Jurajem Lojem najít, se dělá z toho jako taková univerzální dráma pychy, slabosti a síly, lásky a konformismu, zbabělosti a odvahy. To všechno je jako krásně se odráží v tomhle člověku a v jeho době. Vy jste mi krásně nahrála na další otázku, protože vám se na place sešli hned tři zástupci rodu Trojanových, Ivan, Josef a František. A mě zajímá, čím se od sebe v herecké práci liší a naopak, kde se třeba střetávají nebo kde jste mezi nimi viděla podobné prvky? No nejvíc se podobá Ivanovi Josef. To je dost zřejmé, nejenom fyzicky se mu podobá více než František, ale myslím taky výrazově, takové určité napětí, zodpovědnost, citlivost, důstojnost určitá, to je v tom otci a synovi dost srovnatelné, pochopitelně má to jiný výraz, když někomu je 18 a jiný výraz, když někomu je přes 50. František i fyzicky, i tak výrazově je trochu jiný a on chtěl být hercem, co jsem slyšela, když byl mladší, ale pak se rozhodl, že to přece jen není pro něj a je velmi inteligentní mladý muž, studuje politickou vědu a myslím, že tímhle směrem jdou jeho zájmy, takže to byla spíš taková jako takové malé rodinné dobrodružství, že on si zahrál bratra Mikoláška, protože mladý Mikolášek v našem filmu má dva sourozence a jednoho z nich bratra hraje právě Franta Trojan. Jak už jste přesvědčila třeba díky filmu Hořící keř, dokážete velmi dobře vyprávět i příběhy za příběhy,
tedy to, co se odehrává takzvaně v druhém plánu. A já se chci zeptat, baví vás objevovat tyhle linky, které jsou sice mimo hlavní událost, ale velmi s ní souvisejí? Jo, já mám ráda, když ten film má takové vrstvy. Když má takové vrstvy a že prostě není tak, že všechno vidíte hned, že potom cítíte, že je nějaká hloubka, nějaký jiný osud a nějaká část osudu, kterou ani neukazujeme. Takže jo, mám ráda takovou určitou chutnost toho vypravěřského dění. A zároveň mám ráda komorní filmy. A to je v podstatě epický komorní film. To je film, který se odehrává během 40 let. A je tam první světová válka, meziválečné období, druhá světová válka, komunismus a celé té takové velmi zvláštní zkušenosti, které obyvatelé měli v této době. Ale zároveň se to soustředuje na několika postavách a v podstatě ty dvě hlavní, Mikolášek a František, jeho asistent a milenec. No a ještě jsou tam postavy, které jsou zajímavé. Myslím, že postava, kterou hraje Jarka Pokorná, paní Mulbaherová, ta, která naučila Mikoláška jednak hádat z moče nemoci a jednak jak používat byliny a jak se může kreativním způsobem ty byliny tak sestavovat, že jejich účinnost se dělá znásobněna. To ovšem Mikolášek velmi tvůrčím způsobem právě vyvinul. A když jsme mluvili s bylinkáři, slavnými bylinkáři dnešními, tak oni všichni se považují jako za učně Jana Mikoláška. Hodně jeho recepisu a hodně jeho objevu. A myslím, že je sledovaný v současné přírodovědě a u přírodních lékařů. A dneska víme víc a víc, že těžit z té přírody to stojí za to a že ty byliny můžou teda být velmi, velmi potřebné. Uvedla jste, že už když jste si přečetla scénář Šarlatána, zaujal vás natolik, že vám dokonce vstoupil do snu, jak jste doslova uvedla. Bylo pro vás důležité cítit příběh filmu i na počátku vaší kariéry, nebo když jste ukončila FAMU v Praze, jste byla tak nadšená, že jste chtěla točit za každou cenu? No, já jsem chtěla točit za každou cenu, ale vždy jsem to brala velmi osobně. To znamená, nepředstavovala jsem si, že budu točit film, který úplně necítím, který nějako nejde, nekoresponduje s mojí takovou hlubší a vnitřní potřebou. Ovšem, dělala jsem věci, které mi byly víc stejné, jako nebyly až tak osobní, nevím, televizní inscenace nebo seriály teď přednedávnem, ale když dám film, tak film to je čas mě, to prostě nemohu si troufnout, jinak bych byla strašně nešťastná, abych dělala něco, co necítím. Jak se podle vás v průběhu těch let, kdy jste na filmařské scéně, změnil ten styl vyprávění anebo samotný vkus diváků? Jestli se například filmoví tvůrci musí nyní těm divákům víc podbízet? Já myslím, že měli jsme zajímavější diváky, až snad i zajímavější tvůrce v 50., 60. letech, 70. ještě minulého století. Generace tvůrců, kteří tehdy působili a kteří byli jako velký filmáři, to byli lidé, kteří prošli zkušenosti druhé světové války na různé úrovni. Někteří, jako nevím, Andřej Vajda, byli v odboji, jiní byli prostě svědkově toho, co se dělo. A myslím, že tahle zkušenost jako takového padu lidstva, takové černé díry anusa světa, koncentračních táborů a holokaustu, že takhle zkušenost prostě poznamenala a dala určitý pocit zodpovědnosti a takovej váhy tomu, co děláme, o čem vyprávíme, i když to třeba mohly být docela jako dobrodružné věci, nebo komedie, ale zároveň se cítilo, že ten tvůrce ví, proč to dělá a že ví, proč tady postavit kameru a ne jinde. Ale zároveň záleželo těmto tvůrcům, těmto dvou asi generacím tvůrců, aby jejich filmy dosáhly publika. To znamená, aby to byly často filmy velmi osobní, dost složité, jako v námětech, ale zároveň atraktivní a srozumitelné pro širší publikum. Já jsem to pojmenovala, nejenom já, to je myslím kritický pojem, kino středu.
To znamená takové kino, ve kterém se lidi mohou najít a potkat, i když mají různé zkušenosti a vzdělání. A zároveň není to jenom taková úplně útěková zábava. I bohužel koncem toho 20. století to kino začalo jako mizet. A myslím, že zodpovědní jsou za to trochu i producenti, i kritici filmoví, i festivály, které začaly víc podporovat takové víc jako avantgardní a takové trošku víc jako komplikované nebo nepříliš atraktivní pro širší publikum způsob vyprávění. A ten střed nějak se udělal prázdný a kino se rozdělilo už na takovou vyloženou komerci, na vyloženou zabavu, jako takové buď komedie, nebo takové velké podívané se zvláštními efekty a jako v podstatě pohádky trochu pro děti a mládež. A nebo ty festivalové filmy, které sice často byly velmi zajímavé, ale zajímavé jenom pro poměrně úzký kruh lidí. To je trochu jako, co se stalo s hudbou, kde taky ta moderní hudba vážná je no jenom pro znalce a fanoušky už takové jako dost jako vzdělané. A pak ta hudba populární se dělá víc a víc takové jako průmyslový produkt. A to, co bylo uprostřed, to nějak zmizelo trochu. Takže s kinem se dělo něco podobného a v tomhle okamžiku přišly ambiciozní filmové seriály. To je konec 90. let, začátek našeho století. A ty seriály začaly najednou mluvit o věcech, o kterých kino už nemluvilo, způsobem, které se už jaksi nevyprávělo. Občas ukazovali velmi kontroverzní charaktery. Jako nevím, Breaking Bad nebo Domeček z kart, no to nejsou jako sympatiaci, kteří tam, o kterých se vypráví. A taky se vyprávělo způsobem, který nebyl takový samozřejmý, nebyl takový lineární. A objevili se noví herci, nebyly to furt stejné přeplacené hvězdy. Takže v tomhle okamžiku jsem se začala zajímat právě taky o televizní tvorbu a jsem si řekla, že určité věci nebo náměty, které mě zajímají, se snadně udělají v televizi, teda v HBO, nebo Showtime, nebo Netflixu, než ve filmových studiích. No teď ovšem myslím si, že se trošku udělají konvenčně ty seriály, už mě tak nezajímají. Až se mi zdá, že to už je jich moc, především je strašně mnoho. To prostě jsou trošku oběti vlastního úspěchu. Ale myslím si, že je možné, že ty takové filmy, které mám nejraději, se vrátí zas, víte. Třeba Mr. Jones byl uveden ve Francii do kin, měl být hned před tím lockdownem, před zavřením kin, no tak no, to nebylo možné. Tak dva dny před tím, než měl mít premiéru, tak ty kina zavřeli. A distributoři prostě bojovali, aby udržet možnost to ukázat hned potom, když ten lockdown skončil a kina se otevřeli. A měli jsme obrovský úspěch, co jsme vůbec nečekali, že je složitý film, který vyprávěl o tom, jak Stalin vyhladověl Ukrajinu. A pak o novináři, kteří snaží se prostě tou strašnou pravdu dnes do světa nějak vyburcovat reakci politiku a veřejného mínění a se mu to nedáří. Takže a o fake newsách a o zodpovědnosti médium a takových jako vážných otázkách. A ukázalo se, že mám dost diváků, které to zajímá. Dneska právě, když ten svět se dělá strašně složitý a plný nebezpečí. Takže možná právě, že ta nová zkušenost toho nového světa, která je taková dost hrozivá zkušenost, že to zas udělá kino zajímavým. Vždycky si pochvalujete české štáby, protože, nebo přestože máte právě zkušenost s těmi velkými americkými produkcemi, jenom připomenu, že jste se podílela třeba na seriálech oblíbených i v Česku, Beze stopy, House of Cards, Killing a další. Čím jsou pro vás české štáby, ale i česká témata tak zajímavá? Víte, Čechy, to je skutečně takový střed Evropy. A Evropa je určitým způsobem pořád ještě střed světa. A v tom osudu českým se odráží hodně toho, co je prostě univerzální, se mi zdá. Tak kvůli tomu různé české historky a české volby a české
a české spřízněni volbou a české pády a úspěchy rezonují, myslím, rezonují ve světě, když to správně jako zaprezentujete, když to uděláte, když to řekněte, odvypravíte takým způsobem, který je univerzálně pochopitelný, což se podařilo filmářům českým koncem 60. 70. let, myslím na Českou novou vlnu, která byla, myslím, jedna z nejoriginálnějších a krásných zjevů ve světových dějinách kina. A myslím taky na literaturu českou, jako byl Hrabal nebo Kundera a Škvorecký, kteří byli taky světově populární. A taky v 90. letech ta mladší generace českých filmářů, jako byl Hřebejk, Svěrák, Zelenka, Ondřiček, taky se jim podařilo udělat několik filmů, které najednou lidi na světě šíleně zaujali. A se ukázalo, že může se komunikovat, že z Čech, které mají 10 milionů obyvatelů, nebo kolik to je tady, něco takového, a mají řeč, kterou teda mluví, tak 10 milionů, možná 12 milionů ve světě celém, že můžou přijít historky, že můžou přijít zkušenosti, které jsou blízké lidem a které je zajímají. Takže to je taky moje úsilí, aby přetlumočit to naše středoevropskou zkušenost, českou, polskou, na jazyk, který je pravdivý, který není zjednodušením, ale který zároveň je zrozumitelný pro zbytek světa a že ten zbytek světa, teda ty ostatní lidé někde, můžou se stotožnit s tou našou zkušeností, pochopit ji líp a tím pádem mít i určitý druh solidarity a empatie. A pochopit taky, proč my nejsme vždy dokonali. A pochopit taky, když se dívají na nás, že oni dokonali nejsou vůbec taky. Takže myslím, že to je tak, že no nevím, je vždy ten jako první trh je pro mě nejdůležitější, když dělám film v češtině a o Čechách a nebo v polštině a o Polácích, tak ta první reakce této země je pro mě nejdůležitější. Ale zároveň necítím se splněna, pokud nevím, že ten film může dosáhnout teda univerzální publikum. A co ta spolupráce s těmi českými filmaři a českými štáby? Proč si ji tak pochvalujete? Vím, že jsou skvělí. Jednak jsou velmi profesionální. A jsou profesionální na úrovni americké. Jako třeba někteří lidé, s kterými jsem měla ve štábu, už nemluví o kameramanovi a architektovi a kostýmerce a o těch jako špičkových. Tak třeba make-up a zvláštní make-up, které jsme dělali, když jsme dělali Ivana Trojana ve třech jako časových obdobích, tak to byla jedna z nejlepších zkušeností, jaké jsem měla. René Stejskal a Gabriela Poláková, oni ukázali, prostě jsem v Hollywoodu neviděla tak dobrý make-upisty, kteří to dělají tak jemně a tak pravdivě. Takže je hodně tady odborníků, pokud si je jako vyberete správně a pokud produkce jako z nás, jako kdo je dobrý tady a kdo ne, s kterými můžete dělat na úrovni světové. Ovšem, zároveň tyhle lidi, kteří dělají jako dobré americké štáby, zároveň mají v sobě takovou určitou svobodu a kamarádství a takovou demokratickou rovnost, že není ta hierarchie, že ten je důležitý, ten je méně důležitý, že všichni taky herci, že spolu jdou do hospody pak a spolu prostě sedí a pijou a se baví a rozumíte tomu, to já mám to strašně ráda, takže se z toho rodí taková důvěra a takový pocit jistoty a sebejistoty, ale pozitivní. To znamená, že třeba když někdo něco udělá, nějakou chybu, tak když točím s polským štábem, tak mohu většinou říct, že on okamžitě řekne, ne, to nebyl jsem já, to je chyba toho a toho a hledá prostě, jak se očistit. Když to tady když někdo udělá nějakou chybu, tak říká, no ano, to splet jsem se udělal, jsem to špatně, promiň, teď to opravím. Takže prostě jsou to velmi fajn lidi. Kdybyste měla shrnout všechno, co pro vás Šarlatán Mikulášek znamená, do jediné věty, jaká by to byla? Tajemství. Tajemství. Na závěr mám pro vás otázky od tří vašich fanoušků ze sociálních sítí. Takže i s jménem například Davida Oncirka by zajímalo, jestli jste při natáčení Hořícího keře
nestála před pokušením použít nějaké dějové retroscény z Janovy smrti, protože postavit děj hlavně na příběhu matky v období po synově smrti bylo riskantní a odvážné, zatímco Palach v hlavní roli by byl sázka na jistotu. No, matka je jedna hrdinka, ale hlavní hrdinka toho příběhu je advokátka Dagmar Burešová, která snaží se obhajit čest a paměť toho zesnulého mladého hrdiny. A je to prostě o právním boji, o spravedlnost v době a v zemi, kde ta spravedlnost právě už nemá vůbec místo. Takže přístup byl, ano, mně se to osobně líbilo, protože jednak myslím si, že o Palachovi skutečně víme strašně málo, takže ta rekonstrukce, že to je čirá představivost. A cítila bych se trošku jako, no, nechtěla jsem si to troufnout nějakým způsobem. Vznikl pak film, který právě končil tam, kde náš film začíná. Myslím film o Jan Palach před několika lety. No takže víte, no takže to existuje. No, může se srovnat jeden a druhý přístup a uvidíme, který říká jako možná hlubší pravdu o té události. Těžko říct, to je prostě jaksi subjektivní volba, ale já mám právě ráda, když v scénáři ten přístup není takový jako samozřejmě, že to není, že to, co je nejvíc viditelné, že to chytíte hned, že je dobré hledat, jaké jsou smysly, hlubší smysly za tím, jako za tím vnějším příběhem. Další dotazy od Vojtěcha Landy jsou dva, on jich položil víc, ale vybral jsem dva. První, jaké polské filmy byste Čechům doporučila? A druhý, co si myslíte o situaci v House of Cards a zákazu pro Kevina Spaceyho? No pokud jde o zákaz, s tou druhou otázku začnu, no tak v okamžitě, když začalo mitu, tedy takové osvobozenecké hnutí žen, které řekly, že už se nedají víc jako nejenom znasilňovat, ale prostě jako zneužívat, tak najednou vyteklo do světa strašně mnoho špiny a hříchů týkajících se toho filmového prostředí. A ukázalo se, že to už je neakceptovalné, že prostě, že to se dělo leta letoucí. Dá se říct, že všichni o tom věděli, nebo hodně lidí o tom vědělo a hodně lidí, kteří by měli moc ovlivnit tyhle pachatele. V případě třeba Harvey Weinsteina, to skutečně všichni věděli. A ty herečky se stěžovaly svým chlapcům. A jeden z těch chlapců byl Quentin Tarantino, druhý byl Brad Pitt. A jejich reakce byla, že šli za Harveyem, říkali, Harvey, prosím tě, to nedělej, to je moje přítelkyně. Ale neudělali nic víc prostě. A když některé jiné herečky se stěžovaly svým agentům, tak ty agenti říkali, ale prosím tě, raději drž hubu, protože bude se říkat, že seš těžká, to je mocný člověk, on ti může pomoct v kariéře a tak dále. Takže celé to strašné pokrytectví najednou se vylilo a už to nešlo dál akceptovat. Tak v tomhle okamžiku se ukázalo, že Kevin zneužíval svoje postavení a svoji moc, aby prostě nějak pronásledoval mladé kluky ve štábu anebo jinde, no tak to prostě už nešlo, aby on dal v tomhle štábu fungovat. Taky bylo proti němu soudní řízení a stalo se taky jasné, že to může zničit diváckost toho seriálu. Takže jednak mravní a jednak čistě komerční důvod byl, že oni prostě vyhodili na smetiště to, co už natočili pro tou poslední sezonu a roztočili to, přepsali to a roztočili to znova. Bohužel jako výsledek nebyl jako slavný. A taky na druhé straně no cítím určitý smutek, když jsem pozorovala ten pád člověka tak talentovaného a tak sebejistého. Takového narcisistický jako silná osobnost.
Ale asi jsme v takové době, když právě takové osobnosti už nejsou, už nemají prostor. A uvidíme, co bude, jestli on se vrátí k herectví kdykoliv nebo ne. Těžko je to dneska říct. Když vidíme, jak strašně dlouho trvá ta vina Polanského, kterého čin se udal před 40 lety, a přesto teď právě při té změně společenské to se dostalo do popředí a najednou generace žen, které ještě nebyly zrozené, když on to dělal, co dělal, mu prostě nechtějí odpustit žádným lidským způsobem, což je to všechno strašně složité. Je velmi snadné překročit takovou hranici, když ze spravedlnosti se stává jako hon na obětního kozla, ale na druhé straně ty oběti trpěly tak dlouho a trpěly tak v takovém mlčení a taká to byla hanba o tom vůbec mluvit, že myslím, že přichází takový trošku čas revanše. Ten Kevin jako osobnost trošku a situace někoho, kdo je tak jako sebejistý a páda, trošku byla pro mě inspirací, když jsem s Ivanem mluvila o Mikoláškovi, že určité elementy osobnosti tady byly podobné, takže to trošku mě to inspirovalo. Tak to je první. Druhá část otázky a první byla, to mě musíte připomenout. Jaké polské filmy byste doporučila filmy českým divákům? No víte, polské kino je vůbec teď dost jako robustné. Myslím, že je zajímavé a že je hodně zajímavých mladých režisérů. Nemluvím o filmech, které už byly známé a ukázané, jako je Studená válka nebo Claire. To je o knězech, o korupci a pedofilii polských knězů. Poslední film, který jsem viděla, jsou dva nové filmy poměrně mladého režiséra, jeden Jana Komasy. Jeden se jmenuje Boží tělo a druhý se jmenuje Hejter. Boží tělo bylo poslední rok nominované na Oscara a je to krásný film s neuvěřitelně takovým charismatickým hereckým objevem mladého herce. A myslím, že je velmi lidský a velmi takový vzrušující. Všude se líbil, běžel teď ve Francii a udělal tam velmi hezký box office. A pak on udělal druhý film, který vyšel bohužel týden před lockdownem, takže tak ho dali na platformu a neudělal ten skor, který mohl udělat, kterým se jmenuje Hejter. A ten vyhrál festival Tribeca. Podle mě není až tak podařené, ale je společenský a politicky velmi zajímavý. Je to o mladém člověku, který dělá kariéru a který se mstí za svoje takové klasové ponižení, 3 dny ponižení a iniciuje takový hejt na nějakého jednoho politika. Takže to jsou dva velmi takové, řekla bych, zajímavé filmy. Neviděla jsem ještě film od Małgosi Szumowskiej, která dělá třeba takový film jako Body, tělo, která je, myslím, jedna z zajímavějších evropských režisérek. Ten film bude v Benátkách ve soutěži a měl být taky na festivalu v Telluride, kde měl být Šarlatan. Ten festival v Telluride je taková výkladní síň pro Oscary, takže jsme velmi litovali, že prostě se nekoná kvůli virusu. Na ten film Małgosi vypadá šíleně zajímavě. On se jmenuje nějak Letos sněžit nebude. Asi to je název. Tak nějak se jmenuje. Děkuju. Josef Dittnar vás zaprvé velmi zdraví a zajímá ho, co si myslíte o právě současném trendu uvádět filmy se středním rozpočtem rovnou online nebo na nějaké platformě. Může to znamenat do budoucna problém pro tvůrce těchto filmů? To je těžká otázka, zvlášť v době covidu, když najednou se ukázalo, že to pro mnoha filmy je jedna možnost, aby mít premiéru a nečekat rok nebo dva, nebo Bůh ví, jak dlouho. A taky nevíme, jaká bude návštěvnost v kinách, když to skončí a jestli se diváci do kin vrátí a tak. Pro mě pochopitelně vzdát se kina, abych uvedla svůj film, to je strašná škoda, protože to kino přece má jenom do sebe nejenom kvalitu obrazu a zvuku,
i to, že je to tmavý rum a že ty 2 hodiny tam prostě strávíme, aniž jdeme do kuchyně a vezmeme si telefon a podíváme se na Facebooka nebo něco. A je to určitá taková magie, no, že tam taky sedí ostatní lidé a že se prostě sděluje ten takový jako mystický pocit. A já bych řekla, že na některé filmy to teda velmi, tam některé filmy velmi, velmi doplací na to, že se je vidí jenom na malé obrazovce. A jiné ne. To trochu záleží podle toho, jestli ten film je právě takový sensuální, nebo jestli je spíš dějový. Ale podle mě to je trošku tak, že vidět film v kině to je zkušenost, vidět film jako třeba, nevím, v počítači to je informace víc. Mm-hmm. Takže to by byla škoda, ale trend je takový, a nejenom kvůli covidu, nejenom kvůli tomu, že je těch filmů hodně a nejvíc stojí reklama a ty menší filmy prostě si tou reklamu nemohou dovolit, takže se stává, že výborné filmy, třeba evropský výborný film až na 2-3 do roka, i když jako se prodá, nevím, do 5-10 zemí, tak všeho pohromadě má možná 50-100 tisíc diváků. Hmm. A tím pádem je lepší, když jde na takovou platformu jako Netflix a můžou ho vidět miliony. Takže a po druhé, diváci, mladí diváci, mladá generace má trošku jiné zvyky, ta velmi jiné zvyky a způsob komunikace se světem a mezi sebou. A stejně nejraději oni sedí doma a se dívají na tu obrazovku. Mám kamarády, kteří mají děti jako takové, v takovém jako 12 až 18. A prostě dostat je z toho pokoje, to je nějaký strašný, to musíte, nevím, musíte jim nabízet nějaké Bůh ví, jaké atrakce, aby prostě chtěli odejít od počítače. A tím pádem možná, že už prostě ztratí tou chuť, aby jít ven a zajít si do bijaku. No, uvidíme. A taky najednou třeba se strašně unaví tou obrazovkou a budou chtít jít tam, kde je jich hodně. Uvidíme. Na úplný závěr, Šarlatán vyrazil za svými diváky. Už vlastně dávno. Sbírá různé pochvalné kritiky. Čeští diváci se na něj těší velmi. Mluví se o tom, jak výborně řemeslně je to zpracovaný film. Co vy? Máte už v hledáčku nějaké další téma? Víte, mám hodně scénářů, které mi zaslali. Měla jsem tenhle rok, v podstatě až do června příští rok, točit seriál pro Apple v Paříži. No, měli jsme začít natáčení teď, ale zrušili to Američani kvůli nejistotě epidemiologické. Takže najednou jsem měla, to se stalo asi před 2-3 týdny, to rozhodnutí, takže najednou jsem mi objevil takový prostor, kde prvníkrát, no nevím, nepamatuji se odkud, prostě nemám žádný takový přesný plán a kalendář a že vím, že tady budu v téhle době a tady. Festivaly taky většinou zrušili, takže všechno se konalo online během těch 5 měsíců a jsem si na to zvykla nějak, takže zároveň mám pocit, že ta doba se mění prudce, že se dějí věci, které by jako film, kino mělo nějak uchopit, takže prostě hledám takový námět, ve kterém se odrazí ta dnešní doba.